Přátelé, já vás zdravím. Hlásím se vám z hlavního nádraží v Praze. Ano, za nějakých 20 minut mi to jede. Jo, máš pravdu. Nejsem tady jenom tak, čekám tady na vlak. A proč jsem se rozhodl, že někam pojedu? Protože jsem měl dneska sen a zdálo se mi, že metařům z pražských služeb už došly peníze na internet do mobilu. Jo, já tomu i věřím. Jako jo, já tomu věřím, oni jsou první na řadě s těma výplatama, jo. Takže víte, co to znamená? To znamená jediný, že konečně mě přestanou sledovat, což jsem si vždycky strašně přál, jo. To, kdyby se mě někdo zeptal, jaký dárek si přeju k 50 nám, tak řeknu, ty vole, hlavně, aby mě oranžový vesty, vole, od pražských služeb, aby mě už nešmírovali. Tak díky té drahotě se to teďka, dá se říct, povedlo. A já vím, oni se můžou dostat na Wi-Fi někam, jo. Ale když se dostanou na Wi-Fi, oni potřebují si vyřídit jiné věci. Jo, to už jako švihlík, jo, to není na programu dne a to je dobře. Takže přátelé, díky tomu já jsem se rozhodl, neplánovaně, že dneska někam pojedu a budu oslavovat, jo. Budu spát mimo Prahu, protože to je nejlepší prostě, když máš důvod něco oslavit, tak někde mimo Prahu. Hele, všechny důležité věci, já vždycky jsem se sebral a odjel jsem z Prahy pryč a vždycky mě to bavilo. A tak to asi i zůstane. Teď ono, v 50 letech svoje zvyky už měnit nebudeš. Takže přátelé, já jsem vám chtěl tohle z toho oznámit. A dneska se jede oslavovat, že už mě nešmírujou metaři, vole, v oranžových vestách, vole. Chcete se projít po hlaváku trošku? Můžem, že jo? Máme čas. Už jako moderní nádraží to je tady, no. A to asi ode mě všechno. Ono, když budu natáčet nějaký hodně dlouhý video, tak vás to nebude bavit, jo. Jenom vymýšlím nějaký pěkný bod na závěr. Na závěr tohohle videa. Hlášení. Rychlí číslo 869 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní. To není můj vláček. Do Pardubic nejedu. Dneska. Už vím, kde to video zakončím. Tady, přátelé. Tak čau, čus bus.